Milí přátelé, kniha Utajené hrady a zámky Římská 1 zahájila naši úspěšnou knižní řadu, kterou píšeme s Otomarem Dvořákem. Tady vidíte již druhé vydání prvního dílu a v něm jsme popsali na 80 hradů, zámečků, zámků, komend, které nejsou příliš známé a které si ovšem v Praze zasluhují naši pozornost. Zajímavé je, že na Praze 8 máme po sobě hned tři vychovatelny, čili ústavy pro padlou mládež, jak se říkalo, a jedna z nich se jmenuje přímo vychovatelna s velkým V. O té vám teď přečtu ukázku. Jednou z prvních staveb, která mi kdysi po příchodu do Prahy utkvěla v paměti, hlavní turistická lákadla jsem už znal, byla vychovatelna na Bulovce. Snad to bylo jejím přísným názvem. Většina mých spolužáků na střední škole bydlela v internátu neboli domově mládeže a pozvání do vychovatelny pro ně obvykle znamenalo nepříjemnost, pokárání či trest. Snad její neméně chladnou krásou, z níž se tyčí na křižovatku ulic v Holešovičkách a Zenklova. Vydejme se tedy do míst atentátu na Reinharda Heydricha, nakonec naštěstí podařeného, což zde připomíná památník. Po mém soudu bohužel velmi nezdařený. Náhoda tomu chtěla, že jsem právě v den půlkulatého výročí této hrdinské akce vnikl, zcela nehrdinsky, do areálu nemocnice na Bulovce. Jak už víme, vychovatelna se pyšně vypíná ve východní cípu této instituce na adrese Zenklova 830/169. V literatuře je většinou uváděna jako novobarokní či neorokokový zámeček. Na mě však i díky svému umístění působí jako zámek s velkým Z. Doufám, že také na mravně narušenou mládež ve věku 8 až 18 let, pro něž byla zbudována, vyzařovala takový dojem, že se z ní chovanci hleděli co nejdříve dostat, co by napravit. Snad nejsem naivní. Ostatně v dobách, kdy sloužila svému původnímu účelu, nemocnice ji zabrala až roku 1941 a dnes tu najdeme kliniku pneumologie a hrudní chirurgie, se dosud dbalo na takové v úvozovkách zastaralé a přežité věci, jako jsou respekt vůči starším, obava z veřejné hanby či strach z božího. Zámek má přízemí a nad ním už jen dvě patra, avšak působí mnohem vyšším dojmem. Dali jméno i přilehlé křižovatce. Zbudován byl v letech 1906 až 7 podle návrhu Jana Kříženeckého. Jedním z ideových otců byl v 19. století Vojtěch Náprstek a já v dalším textu zodpovím, proč je tato vychovatelna až třetí svého určení. Nejprve si však obejděme celou stavbu. Pěkné a nedávno upravené je dvouramenné schodiště na východní straně. Fasády jsou vkusně členěné, okolo střechy zakončené výraznou věžičkou se dochovaly velké kamenné vázy. Na nárožních ryzalitech spatřujeme velké znaky města Prahy. Objekt je důkladně opravený a přestože se nacházíme nad jednou z nejfrekventovanějších pražských křižovatek, je tu klid, němž na lavičce u vchodu spokojeně pokuřuje postarší pacient zdejší plicní kliniky. Ten se na rozdíl od mravně narušené mládeže o 100 let dřív, nenapravil.